Bolatická knihovna vyhodnotila své nejvěrnější čtenáře, a to již po čtvrté v několika kategoriích. Máme tady dneska nejlepšího kluka čtenáře, holku čtenářku, muže čtenáře a ženu čtenářku. Pro všechny vyhlášené byly připraveny krásné pozornosti, které je budou ještě více motivovat ke čtení. Každý z nich dostane nějakou malou pozornost od obce Bolatice, nějaké knihy, které věnuje jako knihovna, a samozřejmě nesmí chybět i nějaká ta lahvinka nebo květinka. Knihovna se může pochlubit opravdu početnou čtenářskou základnou, kde velmi silné zastoupení mají právě děti. K loňskému roku měla knihovna zhruba 800 čtenářů, z toho bylo 300 do 15 let. Spokojenost návštěvníků se jistě odvíjí také od příjemného zázemí, ke kterému přispěla jistě i úspěšná rekonstrukce. S počtem čtenářů jsme spokojeni, chodí tady k nám i čtenáři z okolních obcí a knihovna je hodně navštěvována. Zvlášť po rekonstrukci knihovny, která proběhla během loňského roku. Tuto událost si nenechal ujít ani starosta obce, který právě osobně čtenářům předával ocenění. Moc musím popřát všem čtenářům, kteří mají rádi knihy, aby kniha pro ně byla vždycky takovým kouskem moudrosti, kouskem i přátelství, aby tam vždycky našli to, co si přejí, co potřebují, co jej povzbudí a co jim přinese radost. Z Bolatic Markéta Plačková. To bude.